stále hledáme nové dárce, protože dárcovská základna se musí neustále obnovovat, protože dárci, kteří zestárnou, překročí povolený věk pro dárcovství, což je 65 let, tak nemohou darovat. Stejně tak přestávají darovat dárci, kteří třeba onemocní dlouhodobě a jsou vyřazeni z dárcovské evidence. Tak tyhle dárce potřebujeme nahradit novými, čili my stále hledáme nové dárce, především mezi mladšími lidmi, mezi studenty, mezi mladou generací. Pokud přijde dárce poprvé, tak ten odběr trvá asi tak hodinu. Nejdříve se registruje v kartotéce, potom proběhne laboratorní vyšetření před odběrem, kde se odebírá vzorek krve na určení hladiny hemoglobinu či červeného krevního barviva. Potom následuje vyšetření osobou zodpovědnou za propuštění dárce k odběru, což v našem případě bývá lékař, ale nemusí to tak vždycky být. Následuje občerstvení před odběrem, kdy dárce musí vypít před odběrem alespoň půl litr tekutiny, aby neskolaboval po odběru. A vlastní odběr potom už trvá maximálně tak 10-12 minut, většinou okolo 5-6 minut. Odebraná krev od dárců se zpracovává na transfuzní přípravky, což jsou léčiva. Vyrábějí se z té odebrané krve jednak červené krvinky, krevní destičky a krevní plazma a tyto jednotlivé krevní složky se podávají pacientům samostatně podle toho, jak to potřebují. Dárce standardně daruje 450 ml krve, to znamená necelý půl litr a vyrobí se z něj z toho jednoho odběru vlastně jedna jednotka erytrocitů, jedna jednotka plazmy a jedna jednotka krevních destiček. A ty se používají pro léčbu a v celá nemocnice během jednoho kalendářního roku spotřebuje 15 000 jednotek červených krvinek, přibližně 3 až 4 000 jednotek krevních destiček a 10 000 jednotek plazmy. Nábor je celoroční práce, nejčastěji chodíme do škol pomocí médií, zveřejňujeme naše náborové akce, spolupracujeme třeba s Všeobecnou zdravotní pojišťovnou na náboru dárců a s dalšími organizacemi máme velké akce třeba s policií České republiky, s celníky, se skauty, s Městským úřadem Hradec Králové, doufám, že jsem na nikoho nezapomněl a pokud ano, tak se omlouvám. My jsme oční klinikou Karlovy univerzity, fakultní nemocnice, takže patříme k zařízením, kterým se říká špičkové při vší úctě. Takže skutečně máme vybavení pro řešení v podstatě všeho, co v očním lékařství v současné době existuje. Naším základním úkolem je léčit nemocné, to znamená, že se staráme o pacienty se šedým zákalem, staráme se o pacienty s úrazy, s odchlípením sitnice, se zeleným zákalem. Máme také specializovanou poradnu pro pacienty, kteří mají onemocnění sitnice ve vyšším věku. Je to jedno z mála center v naší republice. Jenom rozpočet na léky, které se zde používají, je ročně více jak 16 milionů korun. Já sám dost často odpovídám na internetové dotazy a udivuje mě to, že lidé se často napřed ptají teda na internetu na některé věci, které by měl řešit skutečně jenom lékař nebo lékařka. Takže pokud má někdo potíže s očima, je jistě dobře vyhledat si nějakou radu a informace, ale stejně to může řešit jenom kvalifikovaný odborník. Co se týče úpravy těch vatlomilostí oka, tak tento laser, který se jmenuje excimerový laser, je to laser, který produkuje ultrafialové záření, které má takovou energii, že vlastně uvolňuje vazby mezi atomy a tím pádem vlastně ta tkáň jakoby ubývá z povrchu, léčí se to z povrchu tedy v tomto případě a může se velmi přesně modelovat povrch oka podle předchozích měření a tím vlastně ty vady, které mohou být i takzvaného vyššího řádu, odstranit. Léčí se s tím základní tedy vady lomivosti oka, to je dalekozrakost, krátkozrakost, tam to má největší rozsah působení. Potom se samozřejmě také s tím odstraňuje astigmatismus, který má negativní, špatný vliv na zrakovou ostrost, ale také umíme odstraňovat i takzvané vady vyššího řádu. Ta technologie se pořád vyvíjí a když je drahá a byla drahá, tak nikdy to nestačí, protože snaha o neustálém zlepšování výsledků vede k tomu, že se používá dneska jejich těch pracovišť 8, budeme dalším z nich k vytvoření lamely na povrchu rohovky, takzvaný femtosekundový laser, který je s novou aplikací laseru a umožňuje vlastně oddělovat tkáně od sebe
a byl vyvinut speciálně pro oční lékařství právě pro refrakční vady. Ale tím, jak už bylo provedeno těch operací miliony po celém světě, používá se více jak 10 let, tak se hledají další použití a jedno z takových velkých použití je chirurgie rohovky. Při transplantacích rohovky se dá používat, to je nová aplikace. A další taková, která slibuje největší rozmach, je operace šedého zákalu, kdy vlastně ten laser jako robot udělá velkou část operace sám. V současné době probíhají dvě souběžné stavební akce na dětské klinice. Jedna akce je zateplení. Zatepluje se samozřejmě fasáda, vyměňují se všechna okna za nová s důkladnými tepelnými vlastnostmi, vymění se veškeré balkonové dveře, vyměňují se i některé vchodové dveře. Tato akce celá stojí zhruba 15 milionů korun, z toho očekáváme, že dostaneme jako dotaci 5 milionů korun ze Státního fondu životního prostředí. Souběžně s touto akcí probíhá i zabezpečení kliniky, a to zabezpečení vlastně dvojí, to je protipožární zabezpečení a zabezpečení pacientů a personálu. Pokud jde o protipožární zabezpečení, tam je hlavní to, že se na protilehlých křídlech stavějí dvě ocelová úniková schodiště a ve střední části se staví dva evakuační výtahy. Pokud jde o zabezpečení pacientů a personálu, vyměňují se vchodové dveře na jednotlivá oddělení, která se opatřují elektronickou kontrolou systému. Celkem náklady v této chvíli by měly dělat na rekonstrukci dětské kliniky 45 milionů korun. Centrum očkování a cestovní medicíny funguje při infekční klinice už téměř 10 let. Na počátku jsme poskytovali především jednoduché služby cestovatelům a během těch let jsme to rozšířili na komplexní poradenství, očkování všemi dostupnými očkovacími látkami. Zařadili jsme tam i otázku dětského očkování a komplikacích po očkování, tak aby jsme fungovali v podstatě jako regionální centrum pro vakcinaci. Máme i rozdělené ordinační hodiny pro děti, kde většinou řešíme nějaké reakce po očkování nebo specifické očkovací kalendáře u dětí, které například měly nějakou nežádoucí reakci po očkování. A další část, k nám mohou přijít v podstatě kdokoliv, bez jakéhokoliv omezení, doporučení, kde ty důvody jsou různé. Někdo chce poradit před cestou, očkovat se, někdo chce se očkovat proti chorobám, které se vyskytují v České republice, jako je klíšťová encefalitída. To znamená, snažíme se každému nabídnout to, co ho nejvíce zajímá. Ten člověk, když přijde, tak zásadně záleží na tom, jestli jede například na 3 týdny do Indie, anebo jestli jede na 14 dní do Egypta, kde například do Egypta vystačíme pouze s jednou, maximálně 2 návštěvami. Když je to déle dobější pobyt v asijských zemích, tak chodí opakovaně. Vlastně očkujeme podle daných schémat. Každá vakcína má jiné schéma. Některá má jednodávkové, některá má 3 dávkové. My ty očkovací látky, které nabízíme pro zdejší region, to znamená řekneme Evropu, jsou zaměřeny především na otázku žloutenek, to znamená očkování proti žloutenkám typu A i B. A další je očkování proti klíšťové encefalitidě, kde stále v porovnání s Rakouskem máme poměrně neuspokojivé číslo pro očkování a přitom počty případů jsou mnohonásobně vyšší než v Rakousku. Nabízíme očkování proti chřipce, v současné době se objevují i další očkovací látky, jako je očkování proti karcinomu nebo rakovině děložního čípku. Variantou je buď na telefonu se objednat s tím, že si orientačně zjistíme, co ten člověk potřebuje, abychom viděli, kolik času na něho potřebujeme, a nebo je možné se tady stavit a pokud je prostor, tak vlastně vyhovíme hned, anebo dáme konkrétní termín na návštěvu.
Obecně tělovýchovné lékařství se zabývá preventivními prohlídkami sportovců. To znamená, že chceme předcházet takovým těm náhlým úmrtím i náhlým změnám zdravotního stavu u sportovců. Sportovec přijde na preventivní prohlídku a většinou v dopoledních hodinách, teda chceme, aby to probíhalo, a měříme hodnoty klidového tlaku, klidové EKG, změříme podkožní tuk, změříme vitální kapacitu a je lékařsky vyšetřen poslechově a orientačně interně a na svalové disbalance. Naše zařízení slouží nejen profesionálním sportovcům, ale dveře jsou otevřeny pro širokou veřejnost, pro sportovce rekreační, poloprofesionální a pro každého, kdo by cítil nějakou potřebu zdravotně se jaksi utužit v tom vědomí, že je zdrav, tak je vhodné, aby navštívil naše zařízení a třeba pouze částečné vyšetření zátěžového EKG nebo dílčí vyšetření na daný problém bychom samozřejmě byli schopni zařídit. Právě i stresové situace vedou k tomu, že ten sportovec tu fyzickou aktivitu hůře snáší, pak to jsou různé ortopedické potíže, bolesti zad, bolesti kloubů, je to náhlá třeba zvýšená dušnost, tak rovněž stejný třeba okruh, když běžec běží a najednou má o minutu horší čas, tak také je to důvodem jako pátrat, proč se to děje. Navštěvují nás sportovci, nejznámější asi je mistr Evropy v kvadriatlonu Leoš Roušavý,